Chci vás varovat jen, že tohle video je extrémně, ale extrémně sprostý. Takže jestli jste člověk, který nemá rád sprostý slova, prosím, nekoukejte na tohle video. Chci vás jenom varovat, že fakt nekoukejte na tohle video, jestli nemáte rádi sprostou tvorbu nebo sprostý slova a atd. Ještě jednou se omlouvám, ale já jsem si vlastně neuvědomoval, že bych se měl chovat trošku normálnějiš. Bohužel, já když prostě mám nějakou závodní hru, nebo jsem strašně jakoby, že chci vyhrát, tak strašně nadávám, za to se omlouvám a pojďme na video. Ještě jednou se omlouvám za sprostý slova, bohužel jsem se to neuvědomil. A jestli nemáte rádi sprostý slova, prosím, nekoukejte se na tohleto video a jenom ho přeskočte. Čus lidi, já jsem Reddy a dneska tady máme GTA minihry a je tady se mnou Faded. Čauko. A ještě Ráďa. Čes pes. A dneska jedeme Stunt Racy s klukama, bude to docela prdel, jsem zvědavý, jak to bude vypadat a jdeme na to chlapci. Kurva, proč jsem poslední? Víš, proč jsi poslední, protože já jsem první, chácha. Můžeš mi říct, proč jsi vzal to auto, to je fakt jako... Já proč jsem si vzal veku, vole, to je docela pomalý auto, ale zase je dobře malý a takže já se sem vejdu všude bez problémů. Jediný Radek mi dobře přemýšlet, ty vole, ze střetadla. Ty vole, co to, co to, co ty vole, ty smrt! Vy jste vypadli? Ty jsi mě odstrčil. Ok, kluci, já nevím, jak se ovládá ve vzduchu, takže... Máš, nice, tak aspoň jednu výhodu mám já, ty vole. Jak se ovládá ve vzduchu? To tě neřeknu. Ty vole, snad, pojď. Taková legenda. Nice, kámo, přímo na ten. Fuha. Ale v pohodě, zatím v pohodě. Sice jsem poslední, protože jsem si vzal fakt dementní auto, ale tak co nadělám? Ty kokos. Ani vole. Cože? Už jsem poslední já. Co se stalo? Ok Yoshi, tak tady vole, počkej, já to trošku nestíhám. Počkej, můžu zrát first person? Já můžu. Jo, můžeš, myslím. Já jsem vlastně minihry... Ty vole, já jsem dement. Já jsem to posral tady v zatáčce. Jo, už to vidím, já jsem dement. A já vybouchnu. Kámo, kde až seš? Kámo, jsi odjel. Já to neumím ovládat na tý. Na vzduchu? No. Jo, tak dobrý, aspoň v něčem výhodu mám, ty vole. Ale i tak jsem první, což je docela. Taky jsi tam vyboural v tý zatáčce. Jo, let's go. Hej, vy jste u toho skoku, nebo kde jste? Já jsem momentálně pře... Oh, kurva, ne! Jo, počkej, jo! Aha, tak dobrý. Já jsem přeletěl jednu z věcí, který jsem měl chytit. Dobrý. Já jsem to trošku přeletěl. Vyžum. Tak jo, hele, teď mám zatáčka, ostrá jako svině. Au, tohle nedělejte, to, co jsem teď udělal já. Kdybychom to viděli? Oh, ne! What? To, co se mi stalo? Hej, kámo, my máme od sebe jinačí rozestupy, ty vole. Jo, je. Kámo, my máme od sebe jinačí rozestupy, ty vole. Ok, už jsem se naučil volávat ve vzduchu. Do prdele. Ok, máme tady loop. Ten jsem se nikdy nenaučil, ale dal jsem ho na první pokus. Nice. Dobrý! Oh, uiii! To mě pasuje. Tady se tačka. Dobrý. Jo, vybrzdil jsem to nádherně. Víte, okay, co je nejlepší, že vy jste všichni level skoro stovka, já jsem level 17 a jsem první. Ne, asi vole. Kámo, to ne, to prdele, já jsem byl. To ale řekni, jak je to možný, on je prostě lepší ve... Ne, to máš, že předjel. To prdele. Jak se mi to líbí vzadu. No, je tady pěkný výhled. Počkej, vy jste teprve u toho loopu? Jo, teprve. Tve, mám čas, yes, jo. Konečně. Já už mám druhý kolo. Cože, kolik je tu kol? Dvě. Ty vole. Kámo, my prostě toho Radka, pokud se nějak víckrát nevyseká, tak ho nedoženem. To je v prdeli. To my udělali jsme chybu, proč jsme ho zvali. To vůbec nevím. Udělali jsme chybu. Je lepší jak my. A to je nižší level. Asi o 60, ty vole. Cash by o 60. Ty vole, ty mě taky dojíždíš, proč jsem si bral veku, kurva. Fuck. Proč jsem si bral veku, kámo? Já mám úplně nejpomalejší auto, ale stejně jsem druhý, aspoň tak. Nebudeš, ne na dlouho. Do prdele. Ok, kolo číslo dvě. Jako, já nemám problém s tím, že já se vejdu všude, jo, ale... Ta rychlost. Ta pojmaná rychlost. Já jedu právě až moc rychle. Hop. Ahoj, nice. Máte šanci. Nois.
Tak rychle, jedem. Jo, ty jsi úplně, ty už projel celýho toho hada, nebo co to je? No. Do prdele, ne, já jsem dostal smyk. Ne. Jedem. Teď rychle. Jsem ho dojel. Dobrý. Ne, to máš je přímo za mnou, to se mi nelíbí. Kurva. A tady je zpomalování a já jsem nespomalil, to asi nebylo dobře. Ty už jsem úplně zaprdelý, tebe. Kurva, ne, pryč, jdi pryč. Jsem toho hora, by the way, teď. Wow. Dobrý. Čum, a teď zase proletím všechny tři, vole. Hop. Ne, já jsem dojel Tomáše, teda hovno Tomáš Radka, ale já jsem se vymrdal. Ne, jo dobrý, jedu. Já jsem ho dojel, ale já jsem se vysekal, takže jsem se zpomalil. Vysekal. Já kdybych tam o trošičku víc skočil, tyjo, tak jsem před váma. No, ty vole. Ty kokos. Já se snažím dojet Radka. To už nemůžu dopustit. No právě, že bychom skoro u konci, tak abych spíš bylo na čase ho dojet. Ještě nejseš ani v zatáčce, nice. Ty vole, jeď. Ty vole, já jsem to tady úplně celý. Proč mám tak pomalý auto? Hop. Jeď, já jsem se zpomalil. Ne, Radek se vysekal. Prosím. Jo. Ne, ale on jde dál. To si děláš prdel. Kurva, ne. Let's go. Ahoj, Ráďo. Stáš teď dojel, nice. Ne. Dobrý. Ale aspoň to druhý kolo. Teda, hovno druhý kolo, aspoň to druhý místo. No, to ještě nestihnu, vole. Teda, že bych se tady nějaký zatáčce vysekal, což už neplánuju. Já bych nemohl, kdyby ses fakt vysekal, já tě pojedu nádherně předjel. Jedu plnej hochu. Ty kráso. Já jedu do zatáček plnej, já nepřevracím se nějak. Já mám tak pomalý auto. Ne, to jen. Tak co to mě? Ale, jo. Jak vidíš dnešní závod? Vůbec se zkušuj vtipkovat. 17. level, by the way. Shut the fuck up. Kamo, jestli to nestihne, tak já bych nemohl. Kamo, pojď, máš 20 vteřin. 15 vteřin, kámo. Plnej, to dáš na plnej. Pojď ostrou zatáčku. Kamo, to musíš stihnout, 10 vteřin. Pojď a plnej. Kamo, ne. Pojď, to bude oprdel, kámo. Ty král. Stihl jsi to? 10 setin. Ty krávo, tady vyhrál Radek a jdeme najít nějaký další závod, tohle mě baví. Teď má Ráďa největší smůlu, má to základní. No nahned. Kámo, tohle je za free auto, chápeš? Tak kámo, jestli s tím vyhraješ, s tím free autem, já se rozbrečím normálně. Hele, já jsem startuju z posledního místa, tak uvidíme. Ty máš tu svoji? Kámo, tak jdi do prdele, vole. Ne, však pohoda, já budu na posledním místě, mě to nevadí. On má to svoje zvykali. Nejlepší auto. Ty vole, i on mě přidýští! Co kde bereš, vole? To si dělá prdel, ne? Jak to dělá, vole? Já jsem si měl dřív tu drift tampu, kámo. Hej, já se nemůžu vyjívat. Já jsem si měl vzít tu drift tampu, kámo. Já jsem to věděl. Let's go. Tak jo, ještě kdyby si vzal Zentorno, tak myslím, že je jasný, kdo vyhraje. Hej, tak jde to do prdele. On mě prostě předjede úplně se vším. Tak ti to je do prdě. Tak na hovno auto. Teď si repete. A kam letím? What the fuck? Kurva, kam padám? Ne, já dopadnu špatně. Yes! Yes, pes. Jseš takový. Yes! Yes! Konečně mám nějakou šanci, já ty vole. Kamo, proč tam najel? Ty jsi takovej blbec. Ale mi to prostě najednou otočilo. Jak by úplně nádherně odklidil cestu, ty vole. Kamo, ty bys měl rád. Já jsem rád právě, že. Proč jsi takhle nádherně cestu? Ne, to jsme se na začátku videa domluvali, že? Jo. Takže nemůže prohrát všechno. jo, vole. Já vám dám. To známe. Nemůžeme tak jako zklamat diváky. Mm-hmm. Přesně. A oni ví, že jsem špatný ve všem, tak to je jedno. Tak vidíš, tak co řešíme? Právě.
Tak ho jako máme už předjet, nebo? Jo, tak můžeš. Tak já už jedu, no. Tak já to můj krak snou kraje, tak kilo, kámo. Já zapojuju to klávesnici, ty jo, ať můžeme jezdit. Co máš zlící? Já to hra na touchpadu. Hele, já jsem aspoň předtím dojel druhý. Tak já tak dojedu možná tak poslední. Já mám tak na hovno auto, proč jsem si vzal tohle, co to je, kurva? Musím být ticho. Ne? On si stěžuje na auto, ty máš auto za free. A i to auto za free právě, že je rychlejší jak tuta sračka, tak já nevím. Jocho, já už tě doháním. Kurva, tak to abych přidal. To je fakt na hovno auto. No jako úplně nedoháním, no. Nebo se rád já vybourám. Nevyboural. Ne? Co jsi dostal smeka? Nedostal. Piče, já jsem se lek, co to bylo. A kurva. Yes, pes, dobrý. Spadl jsem, dobře. Uj, kolik to má kol, prosím, že to má jenom jedno. Prosím. Nemá, má to dvě. Do piče. No a jasně, že on už je za mnou, vole. Tvojo, čete, teda čete. Aspoň, že někdo. Je z druhý kolo. Já jsem se vysekal, máš štěstí. Já už jsem ti byl úplně zaprdelý. Já to viděl v té zatáčce. Já už tě vidím. A do prdele. Tak to nedopadne dobře. Nechceš se vysekat? To dobře. Ne, tady je ta debilní zatáčka. Dobrý. Proč chceš vysekat? Ne, dobrý. To já si připadám, jak kdybych jel na nějakým čoprovi, vole, to prdí úplně totálně. To auto. Ochu, kámo, tu zatáčku jsem projel v plným. Já taky. Kámo, ty nemáš šanci, ti říkám. No, taky si myslím, uvidíme. Ochu, já to valím 400 normálně. Ty kokos. A do prdele, ne. Dobrý. Já jsem na místě, kde jste mi pročistili cestu. Já jsem na tom místě taky, takže nechceš se pročistit? Pročistit! No, jako dobrý. Kále, ježišmarja. Ty vole, bude fakt strašně čistě za mnou. Wow! Fakt něm, abys ho předjel, jo. To už nedám, ale jako jsem těsně za ním, no. Jo, to dáš, vole, když máš ještě no, strašně moc místa. Kámo, tady to auto se hrozně převrací. Letu, prostě nestabilní. To má taky. Ještě ke všem pomalý. Už tě vidím, já už tě vidím. To už jsem slyšel tak po pátý, no. Pojď, plný. Nice. Plný jsem to, no. Ochu, teď mám asi tak 40 FPS, nevím proč. Mě taky furt nějak dropujou FPS, nevím proč. Ale jedem. Fakt je třeba 20 FPS, nice, už mi tady 60. Fuhá. No tak ty jsi vyhrál na ty moje FPS, no. Jo. Kurva. Dobrý, zatáčka v pohodě, Fejdit už tam letí. Rychle dolů. Počkej, kdo je za mnou ty vole teď? Já. Tomáš. Radek? No jasné. Hovno, já myslím, že tam je Tomáš celou dobu. Tak to mi neříkej vole. Že Tomáš, ty jsi poslední. No jasně, já jsem tam úplně nejvíc vyboural. Jo, aha. Vole, já celou dobu myslel, že jdeš za mnou. Tak, dolů, yes. Nechtěl bych se zase nějak vysekat. Radši ne. Kurva. Poslední zatáčka, brácho. Ne, já jsem ti fakt jo, yes. Uí, kámo, ty vole, první, nazdar. Ah. Kámo, ale kdybyste se nestukli, tak já to nevyhraju vůbec. No, ale já jsem do něj neťuk, vole. Ty jsi do mě ťukl? Mně se to úplně teda tím pádem buglo, já jsem vůbec nevěděl, že jsem do nikoho ťukl. Tak ale my jsme byli, ty vole, on ještě dostal smyk. Tak kámo, teď jdu z koho, tak nic. Kámo, tady ty vole, on si vysekal ještě v cíli. Kokos. Dobrý, no, tak dáme teda ještě poslední odplatu do třetice všeho dobrého. Okej, kolik to je? Zatím každý jednou vyhrál, já zatím ani jednou, jo.
Teda. Jo. Ok, dámy a pánové, už tady máme další hru. Naší třetí a poslední. A kdo z koho? Všichni máme úplně té dvacítky. Nenápadně, kámo. Ne! Dementi, čekejte na mě. Ale vyhrát může jenom jeden. Přesně. Jo, já jsem... Ne! Ne! Jo! Yes! Dobrý, jsem zase první. Kámo, já jsem naboural do jednoho, ten naboural do třetího. A já jsem se prosral dopředu. Kámo, to jak prostě? Vole, yes. Já jsem naboural do fialovýho, ten naboural do prvního. A já jsem projel. Ne, pomrdaný zatáčky. No. Já už někdo jede za mnou. No. Tak pojď. Já jsem vypad. Jo? Takže jede za mnou Tomáš. Teď. O fuck, já jsem zpomalil. Tak vypad. Tak jdem. Poslední... Já už nebudu, jak jsme středním, jo. Rozhodující kolo. Já do toho musím kecat, protože to je moje video. Takže já budu zase... Já budu kecený. Jedem! Tahle mapa vypadá mega zajímavá. Já trefil značku. Mega zajímavá mapa, no. Jako mě se jde dobře. Já jsem tu taky, no. Já jsem tu značku jenom lízl. Já taky, no. Tak jo, dáme panu, teď si ukáže, kdo má jaký skill. Kdo z koho máme, úplně stejný auta. A už je to jenom o našich řidičských zkušenostích. Určitě. Jo. Tak určitě. To známe. Doufám, že se tam vysekáš vepředu. Snad ne. Jo, kdo jsem dal tady tu zatáčku? Kurva, nerozesmívej mě. Řekl mi, kdo tam dal tu zatáčku, kam normálně bych tu zatáčku dal pryč. Ten co vymýšlel tu mapu. A já jenom na tu mapu. Tady se vysekal, nice. A já jedu stále. Kámo, tak ta mapa je třeba jinak dlouhá. To bude ještě zajímavý. Ty kokos, tady dobrá zatáčka. Jo, tady dole, tady jsou dvě dobrý zatáčky. Já jsem najel mega dobře, jakože mega dobře. Já se fakt mega soustředím, abych tady v těch zatáčkách. Jo, to já se taky stažím, no. Ale furt do toho kecám. Díky za místo. Počkej, kdo je teďko nějaký? Já jsem druhý. Nice. Skválně, máme, kolik to je, na dvě kola asi? Nevím, já jsem se nekoukal. Tak snad to, uvidíme kdo z koho prostě. Ty vole, já tady s nohama v kříži. Tak pohodě. Jasně, kámo, však pohoda. Ty tam se vysekáš na začátku a potom si jedeš, víš, to se ti jede, no jo. No tak vychcený vždycky vyhrávají, no, tak... Co stává? Bum. Kámo, ty se... To se prohrál, vole. To T20 vůbec nejede. Mě jde v pohodě. Mě ne. A budu reklamovat. Na Alzu. Žoooo. Kde seš až kam? Já se točím na střeše, v pohodě. Kde seš kam? Ne! Kámo, tak tady je jedna extrémně na hovno zatáčka, ale extrémně. Ty vole, dobrý had tady. Těšte se, chlapci. Čekor, ty seš až někde úplně v háji, teď jo. Já jsem přijel toho bílýho hada tam nahoře. Bílýho hada tam nahoře. Kámo, říkám ti. Na tom bílým. Cože? Co je tady? Tady nic není těžkýho. No to potom. Jedna taková skurvená zatáčka tam je. Už to vidím. Taková jedna na hovno zatáčka tam je potom. Jo, tu jsem vzal, v pohodě. Ne! Jo, aha, dobrý. Oni tady mysleli na to, kdo vyletí, kdo ne. Wow. Kámo, tak teď jsem si jak zachránil prdel, teď bys mě normálně dojel. Já jsem malem vypad. Jest, druhý kolo. Jedem. Vžum. Jo, tady jste se vybourili. Tak jedem. Kdo jsem dal tu zatáčku? Jaj. Tak já jsem vypadl, protože tam byla tam ta. Taky zvěl z toho bílého a narval se tam do té zatáčky. Jo. Jo, tak to je přesně ta zatáčka, kterou jsem myslel, já jsem se málem vysekal teď. Tak jo. A i tak, že ses rozsekal, tak seš ode mě daleko. Málem. Jako jo, ne, já mám docela extrémní náskok. Ale já jsem byl, víš. Já jako mám docela extrémní náskok, to máte pravdu. Já jsem... Je, vy tam dole, já už tady nahoře, ty vole. Kámo, úplně jedu ultra tryhard, jak pes, kámo, já jsem normálně, Já vůbec se nesoustředím a přitom nějak vyhrávám. Uí, já si to užívám.
Nevím jak vy, ale já si to užívám. Jeee! Já taky no. Čau Ráďo. Já si taky užívám třeba mega moc. Jo, jo. A to ještě budeme natáčet Tomášový video, super. Amo ty vole, tak to už se těším no. To si ještě užiješ dneska, neboj se. No já jsem zjistil, že se mi vlastně chce spát už, jo. Jo, jo, jo. No, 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 vždycky takovej nejvíc tady z nás nejvíc energický, vole, a najednou se mu chce spát. Kámo, já tu značku, kámo, tu značku nehytneš, ale já prostě přímo do ní, už po druhý jsem byl. Ty vole. Kámo, já tu značku vždycky tak nádherně líznu, úplně v pohodě. Kámo, já vyletěl, rozjedu se, já vyletím zás, to je prostě v pohodě, a ten mě. Co tam děláte vzadu, ty vole? To je úplně v pohodě mapa. Mhm, jo, úplně v pohodě mapa, no. No, taky si říkám. O, kurva. Doufám, že vypadneš a přeždu tě. No. To se asi nestane. Teď jsem měl hodiny, ale ne moc velký. Já trefil tu značku. To se taky trefí. Ale vždycky. Já vůbec. Ale tak já se můžu rozloučit, ty jo. Ale rozumím tě. Tak pojď zatáči. Dobrý. No a já ji trefím po druhý. No. Jak se nám to... taky trefil dvakrát, tak buď ticho. Ale jak se nám to povede tohle prostě? Možná stačí video tady u Redio. Jak se říkám. Vžum, vžum. Ty vole, mě to zašlo zase nějak bavit. Už jenom je, víš co, tak jako ber to jakhle. I třetí místo je místo. A navíc, aspoň se projedem, ne? Vole. Co? Ale ze třech. Ale jo, takhle furt je to místo. Třetí místo, říkám, že je to ne. No. Ale já už horší být nemůžu. Tak, Grim, ještě jednou. Hey, tak, já jsem... Cože? Ne, nechceme. Cože? Já si na ní nechci počkat. Mohl navzájem čekat. Jako bylo by to zajímavější, pičo. Tak to jak jsem projel teď, ty vole. Málem jsem se třikrát vysekal a z toho jsem to všechno chytil do těch zatáček. No dobrý, no a já si jedu na ponoroku, vole. Kámo, to nejde. Vžum. Ty vole, kdyby to bylo ještě třetí, čtvrtý kolo, tak já vás snad i dojedu. Nebo ne? Držu. Já jenom říkám, jako, co by bylo možný. Aaaa, zatáčka, dobrý. O první dostaneš dislike na video. O. Asi tak no. Hej ale, ty vole. Frej, a víte co se mi líbí? Vy ještě minulej race. Jo, my jsme se domluvili, víte co, ať ho necháme jako vyhrát, jo jo. A no však tady vole, no sami to nedávají. No však jo, ne však jo. Já jsem se vymrdal před cílem, ne. Já jsem se vysekal před cílem. Jo. Tam já ten cíl nemám ani na dosah, ti říkám. Ej, a kolik teda dostaneme zaplaceno, že s tebou natáčíme? No, 20 000 bude stačit. Euro? Jo jo, samozřejmě. Prej, co si myslíš, že kurva asi jsem, vole? Tak dobrý, to by šlo. Já na vás tady počkám před cílem, ať si ještě trošku zajezdíte. Díky. Počkej, počkáme na ní, počkáme na ní. Jo, počkejte na mě. Ne, hups. Já jsem... Ještě já jsem omylem pustil eskyně. Já jsem věděl, vole, že bys tam byl, já nejsem tak blbej. Tak jo, jdeme se koukat na naší hvězdu. Jo. Kam jedeš? Co hra na ponorku, to neznáš? Neznam. Ne, na hvězdce teď. Kámo, ty máš 117. level. 128. poslední. Ale víte, kdy jsem naposledy zapnul GTAčko? Hele, podle mě jsem skončil jako nejlepší. Odzadu možná. To je sedy, to bylo hrůzný. Ej, po druhý. Dobrý, dámy a pánové, pro dnešek to je všechno. Doufám, že jste si užili díl. Jestli chcete ještě nějaký s klukama tady GTA minihry, tak můžete napsat dolů do komentářů, jestli chcete, a abych to i nějak líp viděl, tak můžete dát like nahoru, protože podle toho pak zjistíme, jestli chcete další, nebo nechcete nějaký další video z GTA miniher. Podeček to je všechno, díky, že jste koukali, zase se někdy uvidíme, zatím ahoj. Čau, čau. Čes, pes.